Telce. Po 8 hodině. My vás teď pozveme na interaktivní výstavu, na velice zajímavou výstavu Vikýř Play a máme tu hned pořadatele. Máme tu pana Petra Nikla a Jiřího Valda. Dobré ráno vám přejeme. Dobré ráno. A budeme si povídat právě o této unikátní výstavě. My tady máme spoustu fotek, máme také nějaké videa, tak poprosíme pomaličku režii asi na vysvětlenou, aby jsme viděli. A vy byste nám mohli říct, co to přesně znamená výstava Vikýř Play. Tak kluci, pánové. Tak výstava Vikýře Play, to je pokračování mnoha výstav, které už od roku 2006 putují doma i v zahraničí a tady jsme dostali takovou nabídku od provozovatelů Malostranské besedy, která byla těsně po rekonstrukci, že bychom mohli vlastně oživit tu úžasnou půdu s těmi úžasnými panoramatickými pohledy na Prahu těmi nástroji, těmi objekty, těmi interaktivními objekty a my jsme se od jak živa jsme s Petrem toužili potom něco na té půdě udělat, protože oba máme k besedě velmi blízko ještě z 60. let, ze 70. let. No a teď se to podařilo a podařilo se to mimo jiný protože ta rekonstrukce skutečně proběhla úžasně. A my jsme se shodou okolností hodně inspirovali vlastně na té poslední velké výstavě v Rakousku v Linci, kde jsme na ploše 77 000 metrů čtverečních instalovali všechny naše výstavy. A tam část právě probíhala vlastně také v podkroví. Takže to byla taková krásná... Vy jste řekl interaktivní nástroje, tak pojďme divákům přiblížit. My jsme tam viděli, že tam vy jste něco hrál, diváci tam něco přesýpali a tak dále, tak vysvětle nám to laicky, co to přesně je, co si pojďme představit. Já vím, že to asi těžko přenáší takhle, ale přece jenom musíme pro diváky. Tak nástroj je vždycky interaktivní, protože je to nástroj, že se na ně hraje. Ale když bych to přiblížil zjednodušeně, tak buď to máme výstavy, na které se jenom díváme a komunikujeme jaksi v myšlenkách, anebo můžeme do toho kontaktu vstoupit fyzicky a můžeme ty věci, které jsou vlastně, nejsou vystavené, jsou dány v šanc lidem, můžeme si na ně sami zahrát, můžeme jich dotýkat. A to je hlavní rozdíl. Dokonce jsme vystavovali nástroje i přímo v kontextu muzea. Jako první vlastně jako výstavu v Praze velkou Orbis Pictus jsme udělali v roce 2007 v Českém muzeu hudby. A tam právě jsme měli možnost si ověřit, jak se dá oživit muzeum, které běžně je vnímatelné jenom pohledem. A estetické vlastně. No. Se říká, že je výstava pro všechny smysly. A my jsme viděli záběry, viděli jsme tam děti, takže je asi určená naprosto jakékoliv věkové kategorii. A má to nějaký scénář, nebo tam přijde člověk a může si na všechno šáhnout na všechno kdykoliv, jakkoliv. Co může, jak, ano, co používá. Musí sáhnout. Musí. Tady nejsou cedulky, nedotýkejte se a není tam špagát, ale je tam naopak jako každý poučen, aby se dotýkal co nejvíc, protože v tom tam se může odehrát vlastně ten proces, kde člověk je inspirován, pak přijde domů a zkouší taky něco vlastně tvořit, zkouší něco rozehrát. Kdysi dávno někdo použil takový termín pro ty naše interaktivní umělecké nástroje, biostroje na kreativitu. Tak Petrovi se to hrozně nelíbí, ale mně se to docela líbí, protože to bio je teď trendy. Takže... No tak já myslím, že to je bio, že to tady krásně deklarují ty fotky. Jedna věc je to, že diváci si to můžou samozřejmě vyzkoušet. Druhá věc, řekněte nám, jak vznikají takovéto objekty? Jak to tvoříte? Jak vás to napadne? Že to je soukolí... Co třeba tohle dělá zrovna? Tohle to shodou okolností je jeden z nejstarších objektů Petra Nikla.
Vlastně se dá říct, že skrze tenhle objekt jsme se rozhodli spolupracovat, protože to bylo v době asi v roce 2004. Petr ho vystavoval na pobřeží Marseille a my jsme tehdy se s manželkou rozmýšleli, koho získat pro to rozvíjení kreativity a dostali jsme tip na Petra, znali jsme ho z Rudolfína, z té veliký slavné výstavy v roce 2000. Jeli jsme se na to pobřeží podívat, žasli jsme absolutně a nabídli jsme, že bychom tento monstrum mohli přestěhovat do jedné jihofrancouzské vesnice, která se jmenuje Odabiak. Tam jsme to také příští rok nainstalovali a když jsme potom zjistili, že to zaujalo nejen velmi konzervativní jihofrancouzské sedláky, ale dokonce i jejich ovce, které tam zastavovali a takhle čumákama do toho brnkali a podobně, tak jsme si říkali, že dál ten projekt bez Petra nemůže jet, tak jsme ho pozvali na Odabiak a on tam pak nejenom, že na to zahrál, ale ještě pracoval moc krásně s dětma. Tak jenom tohle to skutečně je ten první objekt, tuším, že se jmenuje Letající flip, nebo tak nějak. No, to je obyčejný preparovaný klavír vlastně. Kamarád Ivan Kafka se chtěl zbavit klavíru za odvoz a tím to vlastně vzniklo. Jo? To není tak, že by to vzniklo napřed někde v hlavě, že bych špekuloval, co bych tak měl vymyslet, ale ty věci vznikají sami od sebe, tak jak přichází vlastně. Pojďme si ještě říct, máme pro vás, pro diváky dokonce soutěž, ale pojďme si ještě před tou soutěží říci, dokdy ta výstava trvá. Ta výstava byla prodloužena pro veliký zájem a trvá do 3. listopadu. A otevřeno je? 3. otevřeno kromě pondělí je každý den od 10 hodin do 18 hodin. Malostranské besedě. Výborně, my teď máme soutěž i o vstupenky a půjdou hned 3 z vás, můžete si vzít samozřejmě někoho sebou, takže celkem 6 kousků. Ptáme se, kdo je autorem knihy, která inspirovala celý projekt interaktivní výstavy Orbis Pictus. Tak za A Jan Amos Komenský, za B Jiří Wald. Pište nám snídaně@nova.cz. A v 8 hodin 20 minut při druhém rozhovoru vylosujeme 3 výherce. Lidi, který vůbec nejedí. Nebo jedí málo. Takže to chce odborníka, dietoložku třeba jako jste vy. Dobře. Každopádně. Děkujeme za rady. Ještě posaďte mi, pojedeme s dalšími hosty. Děkujeme. Děkujeme. Díky. No a my míříme na interaktivní výstavu na... Podvíkíři. Po Vikíři? No, tak po střechách, pod střechou. Zkrátka dobře vás pozveme na velice zajímavou výstavu a teď tady přivítáme pořadatele, kteří nám řeknou mnohem více. A je to pan Petr Nikl a Jiří Wald. Přejeme vám krásné ráno. Dobré ráno. Vikíř Play. Tak vy jste vybrali Malostranskou besedu, která má krásnou půdu, jestli se nepletu. A tam jste instalovali vaši výstavu. Tak nám ji představte. Tu půdu? Nebo tu výstavu? No, tu výstavu. Ta půda je ovšem zcela mimořádná. No to je jasný. Protože to je renesanční památka Hambálkového krovu, takže i kdyby tam ta výstava vůbec nebyla, tak stojí za to tam jít. A výstava je prostě doteková, nástrojová, protože umožňuje lidem, aby se dotýkali, aby vyluzovali zvuky, pokoušeli se nějaké světelné hry a hlavně si vychutnali ten prostor, který sám nabízí úžasnou magii. Tak pro lajky tady znamená můžu to... doplnit. Ano, tady dokonce si myslím, že lidi za jednu cenu, za jednu vstupenku dostanou dva jaksi počiny a ten první je ta naše výstava slavná a ten druhý to jsou neuvěřitelně krásné panoramatické pohledy na Prahu. Ta výstava se jmenuje Vikíře, protože tam jich je těch vikířových tam 5, tuším, nebo 6 a z každého toho vikíře vlastně je možné se dívat vlastně na Hradčany a nebo na ty staré uličky vlastně pražský, takže dvojí efekt za jednu cenu. Hlavně také je to interaktivní. Diváci, návštěvníci si vyzkouší ty nástroje. Co tam máte zajímavého? Jaké nástroje? Já vidíme, že jsou hodně zajímavé ty nástroje často. Převažují zvukové nástroje. Převažují. Nechci říct hudební, protože jsou to spíš nástroje experimentálního typu, ale převažují z toho důvodu, že právě ta půda tím trámovým a tím materiálem toho dřeva má úžasnou akustiku, který umožní těm zvukovým nástrojům vyniknout. Tak jako jsme nikde neměli možnost
aby takto zazněly. Ještě někde také? Já vím, že jste vystavovali i cizině. Tímto způsobem, jo, protože většinou v těch výstavních prostorách v kostelích nebo v jiných typech prostředí je hál. Je zvukový hál, který odráží jednotlivé zvuky, ty se spolu melou v takový velký koláč zvuků, kdy nerozlišujeme konkrétní. A tady je to dokonalé. Tady to člověk jako je přímo u toho, nikam se to nerozlíná. Tady je to skoro jako v nahrávacím studiu. Ta výstava je, jako by člověk byl v klavíru, strunou v klavíru. Myslím, že ta výstava je velice... Snad ještě důležitá věc je v tom, že to není jenom na té půdě, ale že to je ve 3 patrech. To znamená, lidi mají skutečně možnost vidět vlastně od prvního patra, kde je těch 12 smyslů, senzorium, až po další instalace vlastně ve 2. patře a nakonec ta krása. Vlastně, tam jsou i světelné instalace, jste o nich tohle to je duha a shodou okolností to je můj syn, nejmladší. Je nutno říct, že to je záběr z jiné výstavy, takže tu duhu tady v Malostranské besedě diváci neuvidí, nebo hráči nerozehrají. Třeba na jiné vaše projekty. Co chystáte třeba dalšího? Protože toto probíhá teď, vy jste říkali, až do listopadu. To je do 3. listopadu, ano, je to prodlouženo. Uvažujeme o tom, diskutujeme, bude-li nějaký vhodný partner, že bychom tu výstavu znova, ale s novými objekty otevřeli od 1. února. A běžela by 11 nebo 8 nebo 9 nebo 10 měsíců, prostě byla by to dlouhodobá výstava. A pak chystáme jeden obrovský projekt, roční projekt na Broumovsku, na celém Broumovsku. Měl by se jmenovat Play Broumovsko. A tam by vlastně zase mělo být, tak jako v Linci, všech našich 8 výstav. Tak to by bylo unikátní, souviselo by to vlastně s rekonstrukcí kláštera Broumovského, Liesenhoferovského. Tak to je taková nejčerstvější vize do budoucna. Do budoucna, ale teďko máme tady 6 lístků na výstavu, která teď probíhá a bude až do listopadu. A my jsme pro vás měli soutěžní otázku, která znala, kdo je autorem knihy, která inspirovala celý projekt těchto interaktivních výstav Orbit Pictus. A to je buď za A to byl Jan Amos Komenský, anebo sám pořadatel Jiří Wald za B a byl to samozřejmě za A Jan Amos Komenský. A my tu máme 3 výherce. Peťo? Respektive 2 výherce, protože každý dostane 3, ne? Ne, 3 výherce a každý dostane 2 lístky. Já jsem myslel, to je ta interaktivita, některé to nemůžete dovolit prostě. Já jsem to teda udělal úplně jinak. No každopádně teda jednoho ještě dolosujeme a vyhrává Julie Zítová z Berouna, gratulujeme. A taky Magda Pěnčíková, gratulujeme. Ano. No a toho jednoho ještě napíšu na Facebook Snídaně s Novou. To v půl představíme, aby jsme prostě dělali všechno, jak má. Vám přejeme, ať se výstava podaří a těšíme se zase na nějaké další zajímavosti, které vymyslíte a představíte. Děkujeme. Děkujeme. A teď se pojďme dát MiG 21. Ano, snadné je žít.